Titrot, vítám vás u dalšího Hearthstone videa, jelikož nám vyšlo další rozšíření, ve kterém je Dead Knight, jakožto nová hratelná klása, tak se na to budeme muset podívat a tuhle tu postavu si odemknout, protože Dead Knighti sice nejsou tak úplně novinka, byly jako karty pro každou stávající klasu. Kdy se třeba z Mage stal Dead Knight, dostal nějaký buff a novou abilitku. Ale tohle je přece jen něco trošku jiného, takže jdeme na to. Potřebujeme solo adventures a potřebujeme March of the Lich King prolog do Prague. Vůbec nevím, jak je to dlouhé, vůbec nevím, jak je to náročné. Tohle to všechno hádám, zjistíme. Tady jsou nějaké kartičky, OK. Takže tohle asi nebude jediná mapa. Mel'Ganis, Nemesis od Arthase. Ten kluk udělal úplně všechno, aby tohle z toho pána démonů zlikvidoval. Což se mu samozřejmě nakonec povedlo, jak všichni dobře víme. Ale nebylo to úplně košer, no. S tím mrazivým smutkem si to Arta si trošku pokazil. Ale minulost je minulost. Teď už jsme někde úplně jinde. Ty sám seš, myslím, taky dávno mrtvý, když se přiznám, že lore těch nových datadisků do WoWka nemám úplně zmapovaný. Ale myslím, že si umřel. No potom na tom trůnu seděl nějaký paladin a v Shadowlands ho zabila Sylvanas, ne? Takže si umřel už docela dávno, je to cajk. Čekal jsem na tebe, mladý princi. Já se obávám, že nejvíc času nám tady zežere to jejich vykecávání. Echo, to už jsem strašně dlouho neviděl. Echo paladin byl jednu dobu... Echo Paladin byl jednu dobu hodně populární. Takže my pojedeme na rekruty. A chápu, jakože máme armádu, rozumím. Tohle se to dává... Spellburst. To můžeme kastit dvakrát. Akorát nevím, jestli tohle to dává... Které vyvoláme, anebo které jsme vyvolali, ale tohle není minulý čas. Tak to zkusíme dát takhle. A uvidíme, jestli dostaneme buffy. Jo, Ghoul Charge. Tady tohle je ten, tady tohle je schopnost. Tady tohle je schopnost. Tak schválně. Jo, máme je vybufovaný, no parádička. Hned to tam švihni. Tak, máme nějaký taunt, což je fajn. Tyhle z tí dva nám umřou, tak fajn úplně není. A neútočí a nedostává korps, tak to je trošku zajímavé. Když vysumoníme one hand miniona, dostane divine shield, to je dost dobrý. Echo si ještě počkám, tady s tím počkám na příští kolo lomeno na kombo. Mohl bych zahrát Echo, ale uděláme to takto. 6 damage je 6 damage. Aha, pohodě, tady je taunt, to je cajku, on nám dá kill, takže nám Divine Shield přežije a neutočí. Zajímavý. Já úplně nechápu tu mechaniku Corpse, což teďko Dead Knight má, ale on nějak sbírá těla. Mrazivý smutek hladový. On nějak sbírá těla a potom je používaná lepší kouzla. Neptejte se mi, jak to funguje, vůbec nevím. Akorát vím, že když Dead Knight minulý týden vyšel, tak ho hráli úplně všichni v rankerech, to bylo strašné. Ale naštěstí můj Naga balík za prísta je proti tomu docela silný, takže... takže to bylo OK. Tak dostaneme Taunt a Divine Shield, což je naprosta paradička.
Tohle zmlátíme a už má jenom 21 života. Jo, a my musíme umoníme ty rekruty dva, výborně. A on nám zabije tohle, to bylo blázen, kdyby to neudělal, jasně. Tady je další, teď můžeme dát Echo 3. A dám, že ty jsi Lich King, co? S Frostmourem ve tvých rukách budeš můj první Dead Knight, princi Arthasi. Jo, nepovídej. Jeden, dva, tři. Tohle zabijeme tebou. Máme krásných 13 damage. Což je paradička. Co jsem, co mi to... Jo, to mi zmizlo tady to echo. Tady se vylečil. Což je ti platné jak mrtvému zimník. Samozřejmě ho hnedka nezmlatíme, on nám zdrhne a my potom budeme mlátit jeho pochopy a dostávat se k němu znova a tady to je nějaký zabugovaný. Takhle. Arthas si ho chtěl kuchnout sám. Osobně. No, měl jsem prostě větší kudlu a to je to, co se počítá. Animovaný Arthasek, chudák. Completed Dynamic Prologue. Takže ne, tak tím pádem jsou tady jenom tři mise asi. Nebo jako čtyři mise. Ather. Konfrontuj svého starého mentora se silou krvavé magie. Jo no, já mám také podezření, že oni to udělali, jak je to ve WoWku, že má Dead Knight Frost karty, Plague karty a Blood karty, jakože tři talentové stromy, protože... Jako jsem na tu postavu zvědavý, nebudu ji hrát hned ze startu, protože to fakt hraje každý. Já víc jsem si řekl, že potřebuju dodělat 1000 vítězství na Priestovi. Už jsem tam odehrál asi nějakých 400. Ale ještě potřebuju pár desítek. Abych si tenhle achievement splnil. Jo, když zabijete miniona, dostaneme korps. A tady je utrať 3 korpsy. Jo, a budeme všechny miniony v ruce buffovat 2-2. Utrať 3 korpsy a dej minionům 2 útok. To je super, ale jak já získávám ty korpsy? A kde hlavně zjistím, kolik těch korpsů mám? Aha, počkat, tady jsou korpsis. Už jsem to našel. Dobře, takže to zabíjení nepřátel mi korpsis nedá. Friendly minion die. Oh, I see. Okay. Žádný problém, když friendly minion zemře, my dostaneme korpsíky. Či si vyvoláme tady ghoula s chargem. Zůstaň stranou a já se ujistím, že umřeš jako rychle, no tak to je velice milé z tvojí strany. Tak. Jasně, i ve smrti mý vojáci můžou být použitelní. Je mi si to trošku záhadou, proč tady tohle? Se počítá... Jo. Proč se tohle počítá jakoby... Jenom z přátelských minionů, těla jsou těla. No, chápeme to, prostě... Není důvod, abychom... Takže já to chci udělat takto, já chci ti dát... 3 damage. Teď tě chci zabít, abych dostal 2 těla. Teď chci zahrát tohle, abych si bufnul veškeré miniony. A zahraju vlka, který mi stojí 1, 3, je 3, 5. Dost dobrý. Tady máme 4 čtyřky na Battlecry a tohle. Tady si vyvoláme guhu. Fuj. Tohle je velice milé z jejich strany. Tak, co tady máme? Town the Turtle, return to your hand. A bude stát životy místo money. To je velice milé z jeho strany, ale já si vezmu jinou kartu s dovolením.
ruce dát útok rovny útoku tohohle miniona, ale já aktuálně mám lepší, takže... To musíme zmlátit. Blimeyringer, tak mi zajímá, jestli půjde po mně, nebo co bude dělat. Au, ten jde těžce face. Já bych potřeboval s dovolením nějaký taunt. tady mám vlastně taunty, výborně, tady. Jo, můžu utratit 3 korpsy, abych se vylečil jako brutálnějc. To se mi líbí, ale já si líznu kartu. Hi, attack enemy minion, to je v pohodě, to nepotřebuju. Tak, teď jenom tady, jo. Určitě si dáme teda... Jo, počkat to, on to přidá, a tak to dobré. Určitě si dáme tebe a budeme se léčit. Tohle je docela krutě, já to je docela drsné. Wow. Dobrý, důležitý je, že nejde po mně. Mám já nějaký, doufám, tauntík nemám. Na konci mého kola dostanou 2 damage. Tak to je super, to hraju rovnou, že jo? To hraju rovnou. Protože mi to dá lifesteal. Tady bych si mohl dát korps, ale já si dám radši místo toho 10 života a líznu si kartu. Výborně, a ty budeš čekat. No paradička. Já sice nemám moc života. Ale zatím to je OK. To musíme nějak zmlátit. Ale... jasně. Takže tohle zmlátíme úplně jednoduše zbraní. 3 a 5 to nemám, takže já si dám místo toho s dovolením taunt. Já si dám s dovolením taunt. No, ty jsi úplně marnej. Dobré, on si zabere 3 karty přes tady. Divine Favor. Okay. Nevadí. Co je tohle? Hand... to je dobré. A v ruce neměl miniona, tak to není vtipné. Takže máme 6 korps. Aha. On si vyměnil zbraně. Výborně. Mám nějaký plošňáček, prosím? Jo, attack the lowest health enemy, to můžeme dát. To můžeme dát taky, začneme to tady trošku jako to zredukujem. Pokud to půjde, tak toho zmlátíme, že jo? Vezmeme si korps nebo půjdeme face? Já s dovolením ještě tady tu zbraň si nechám. A mě tady bude brutálně léčit, jo. Dobře, to nebylo dobrý, já jsem to měl vymlátit. Tenhle je minus, ten si jasně dal zbraň. 10 života. 7. Ale to je v pohodě, protože pořád jsem ready. To je dobré. Jako tohle je hodně dobré. A proč tam jsou ty... To vypadá jak na runy, kdybych... Jakože nějaký další zdroj čehokoliv. Něčeho. Neřvíjate, klid. Ale jestli Dead Knight má nějaký další zdroj, že kromě prostě many musí sbírat, teď má ty korps, to je jasný, ale jestli ještě musí sbírat ještě něco dalšího, tak to je docela psycho. Unholy Undead Army, jo, takže tady jsme měli Silvermoon City, tady získáme Sylvanasku. Na svoji stranu, prej. A font of mystical energy and the source of the elves' immortal powers. Source of elves' immortal powers. I would raise Kel'Thuzar. No.
Nechci úplně kecat, jo. Ale i elfové, co nejsou u té studny, tak jsou nesmrtelní. Krvaví elfové, prostě, že jo, noční elfové a tak. Takže... Nejsem si úplně jistý, že ta Sunvelka je zdroj elfy síly. Co vím, tak Artazi potřeboval, aby oživil Kel'Thuzada. A když tak mrkněte na naši kampaň z toho z Reforged Warcraftu 3, kterou ještě musím dohrát, kurňa. Dataris mi tam chybí. Dataris za nemrtvé, no, ta poslední kampaň. Já se snad k tomu někdy dostanu, ale obávám se, že když to hraju na hard, tak je to nad moje schopnosti ta jedna mise. Jsem tam pěkně zaseknutý. Tak. Dostaneme korps, undead peasant. Oho, okej, okay. Resumuníme miniony, kteří zaútočí na někoho. Jo, a tady je nějaká zelená kostka u toho. Takže total unholy. Já si určitě chci dát... Já si určitě chci dát korps, že jo? Elf Gate of Silvermoon. Vnější brána, vnitřní brána, tady budeme s tím šaškovat docela dobře. Tak, tady můžeme buď summon Dead Peasant, anebo spend corps, abychom... The Elf Gate is protected by our most powerful enchantments. Ale dáme si Undead Peasants. Možná se dostaneme k nějakým těm. Možná se dostaneme k nějakým... Aha. Dobře, no, tak jako klídeček. Tupech? Nepotřebuju, co je tohle? Jo, Resmon. Moment. Si můžeme resumnout ty, co umřou. Ty umřeš. Tím pádem si je resumnem. Tady máme undead rolníka. Fiend spell, blbě zamířený, ale hej, nebudu se s tebou hádat. Tak. OK, tady. Summon zombie with rush, to nepotřebuju, já si dám korps. Máme samé hrobníky. Tak, tihle gulové, oni vždycky umřou na konci kola. Ale to nevadí, nám to zvedne, aspoň zásobnu korpsu, kterou potřebovali. OK, co ty tady máš za... Budou nějaké anti, jak to zkouším, co má Hunter za security? Bude něco proti spellům, vracení spellů na ruku a tyhle ty hovadiny. Tak. Toto. Snipe by tam ještě mohl mít, na? Snipe, pěkně, věděl jsem to. Sice se zpožděním, ale dostanu aspoň kartu navíc. A ten další musí být buď... Buď má teda secret s kompanionama. Hej, to není fér. Ona je jakože... Deal 20... Co to sakra je? Deal 20 damage to Sylvanas, no výborně, tak moment. Miniona v deku za 3 korpsy, no to nevím, jako jestli se mi úplně chce. Každopádně tady můžeme dostat miniona s rašem. Jo, a on tam nemá tím jakože anti-spell, dobré. Jsi zraněný, takže to tady jako dořešíme takto. Co chceme ještě hrát? Můžu si dát korpsis a tohle, můžu si dát... Ne, já úplně nechci teďko ty miniony. Summonit, můžu si dát taunt? Ty máš rush, takže jedeme s tebou. Tak, teď máme korpsis, abychom dostali další taunty. Ale on samozřejmě trefí to, co potřebuje. Dobrá.
Jedni. OK. Did you really believe this plan would work, Death Knight? I've grown tired of these delays. Rise up to 5 corpses. To se mi líbí. Army of the Dead. A ono se tam to povrací jako korpsy. Chlubě, že to vychází takhle hloupě. To měl možná nakombit potom s tebou, no. Dal damage. No to nefunguje spell damage? O, to se mi líbí, takže tady chci tohle. Tady chci. Jo, to je na minions. Takto. Takto. I salute your bravery, elf, but this battle is over. Then I'll make my stand here, butcher. Tak já se tady se ti postavím, řezníku. Ne. Moje blbec. Ještě by tam mohl mít ten, ještě by tam mohl mít klasicky to. Jo, explozivku. Co je tohle? Fill your board with random undead. Ah, to je dobré, to jsme ještě dostali nějakého rozumného. To si nechám. Zatím. All's well that sun wells. Jasný. Tak, další. Co s tím teď? Další explozivka. Byl by, že jsme to přežili. Ale dáme si tohle. Rise, my warriors. Now we make our final advance. Ole! Nekecej. The streets are not safe. Plus 2. Destroy random, což samozřejmě mi zničí. A dobré, naštěstí toho největšího špáka. Tak to je cajk. My jsme dostali buff. Vyřešeno. Artas to zase kuchnout sám, ale teď nemáš baň v ruce, Artasi. Já. Tady držíš to své parátko, ale... Chápeme se. The last thing I'll give you is the peace of death. No. You wouldn't dare. Mám pro tebe osud horší, než je smrt. Banshee Queen. Ale jo, tak to nám jde docela dobře. Máme třetí ze 4. A Illidan, tak tohle je poslední mise Datadisku. Tak my jsme projeli dva díly Warcraftu trojky, nebo Warcraft trojku s Datadiskem, jsme to tady prošvíhali úplně rychle. Mohli přijat pár misíků. A kde je oživování Keltu záda třeba? Nic? Je třeba jako tak? Bez Keltu záda by se Arthas nikdy k té koruně nedohrabal. Illidan má co? Attack Disturb? A my budeme mít... Co za balíček? Ten blad se mi líbil, ten blad byl dobrý. I když tady by se možná hodil Frost na Illidana, abychom ho mrazili a on nebyl schopný jako adekvátně tady něco vymyšlet. Uvidíme. Tak, no a teď máme Frost, jasně. 4 damage je tvůj další spell, stojí o 2 míň. Kartu, když máme dva korpsy, tak vyřízneme 2. A 3 damage, když Dominiona, když ho zabijeme, tak...
Discoverneme Frostdrunu. Co je Frostdruna? Já si to nechám celé, proč ne? Jestli ten Frost je víc magič? Jestli Arhul je summoner? Blood... jedna attack for each Frost spell, to je dobré. Jestli Blood je jakoby útočník, Arhul je summoner a Frost je caster? Jo, počkej, on má tady tuhle kudlu. Není dobrý. You look different, Illidan. Draw first spell at a threat. Didn't agree with you. I sacrificed everything for this power, Death Knight. I became. Lidan nás tady bude šlehat. Dobrý, až štěstí. U to skončilo. Tak, co teďko s tímto? Můžeme si vzít kartu a za dva ty nebo mu dát 4 damage a pak si vzít karty. Tohle zatím nemůžem. Tak jo, takže 4 damage. A lízneme si dvě karty, sice nás to stojí dva corps. Ale teď aspoň můžeme něco vymyšlet. Mě znervozňují ty, že nevím, co jsou ty runové tečky pod tím. Ale sakra. To je lidi dobrý, úplně. A dva damage do všech nepřátel, to zatím nemůžeme použít, protože úplně... OK, tak uvidíme, co se tady z tohohle vyvrbí. Tři z naše, manu dva. Okay. I will destroy the frozen throne. 3 damage a to do Olokan 5 many. 3 damage, jak když někoho zabiju, to děláš co? Tak. Tak to teď můžu zahrát. Tohle. A tohle. Ne, on to trefil. OK, já jsem myslel, že to trefí do Lídana a trefil to houby, a to nevadí. A je to ajíčko, mohu točit o jedna to a dostal by demič, lepší. Na mě, že jo. Hele, Lidan blbne, jo, dostal. Není dobrý. Šest mány zatím, jenom šest. Já bych měl mít jenom Frost spell, si myslím teda. Jo? Jo. Nice. Tak, super. Teď potřebujeme. Tak, potřebujeme zahrát nějaké věci. Spell stojí míň. No a nemáká, zamraz ho. Jasně. Zamraz ho. To znamená, dáme tohle a tohle, protože to mi dá Frost spely. Říkám, já musím toho Illidana mrazit, ale to mi moc nepomůže, protože... 5 damage, freeze all enemies. Tak. Do 5 corpses, ok, potřebujeme corpses. Dva, očkat. 3.
A jedna do všech, takže to musíme udělat takhle. Takhle čtyři. Tři a jedna do všech. Ten je zmrazený, ten mě teďko netrapí. Tak říkám, potřebuju korpsis, ale budu tě mrazit, abys nevybil vyváděl blbostě. Naštěstí mají jenom ráž, takže to je ještě v cajku. Pokud nebudeš utočit, tak tady nahodíme tenhle plošňaček. Možná to zkusíme trošku jinak ještě. Jo, samozřejmě, že budeš utočit. Tak. Mám dvě. Takto. Tyhle zamrazíme, protože já je dokážu zničit kdykoliv, že jo, ale... musíme opatrně. S rašem, takže tak, hlavně v pohodě. Zase 5 damage. 5 damage a freeze. Nějaký korpsis. 2 damage do všech nepřátel. Nějaké plošňačky a další demony s rašem. To je v pohodě. Ti demony s rašem jsou naprosto v klidu. A akorát není zmražený. A to může být jako nepříjemný. Už ten života je furt ještě dost, si myslím. Dobrý. Jde na minus. Illidan je minus. Nebo ne ještě? Frostmourne has brought you to me. Now the time has come. Frostmourne tě přitáhl ke mně. Release me from this prison. Propust mě z toho vězení. Jo. Teď jsme jedno. Nebo jeden. Tak jo. Vítězství. Nice. Takže. Advent hotová. Dead Knight odemčený. The Lich King. No a máme tři legendárky. V podstatě máme, abychom si postavili, že jo, Blood balík, Frost balík a Unholy balík. OK. Nové balíčky o to. Nové balíčky od to. Moment, to by mě zajímalo, jak to funguje. Že si jako vyberu, kolik run budu mít? Tak, tady máme balíček, si můžeme otevřít, podívat se na karty. Že jo? Tak, 28, achievementy, jasně. 10 level s Dead Knightem, a kdy se mi to povedlo? Tak, tohle jsou staré balíky ještě z předchozí expanze. Jsem dostal za nějaké achievementy, nebo za něco. Goldy půjdou okamžitě na Disenchant. Potřebujeme Dusty. Jestli si mám potom poskládat Dead Knighta nějakého. Tak budeme muset tady s tím něco vymyslet. Rare.
Tak jo, nebo ne, to byly vlastně balíčky základního setu. Ne předchozí expanze. Oni ten základní set furt mění. S každým rozšířením ty základní karty jsou prostě jiné. Dead Knight, Paladin, Druid, Priest, Mage. Jsou všichni úplně zaměření na ty Andery. Co taky s Lich Kingem, že? Nějaká legendárka mi dropne, nebo ne? A ještě nemám skoro žádné karty potvírané. Nebo respektive z té nové expansky nemám žádný balík otevřený. Nic zajímavého. To je nová Manaters, to je nová mechanika. Když ho zahrajete později, tak dostane bonus. Akorát nevím, jestli to sežere tu manu. To bude muset někde vyzkoumat Manaters. To zase. 3 útok a když máte 4. kolo, tak to dává lifesteal. A to je dobré, protože některé ty slabé karty prostě v endgameu budou dobré. Uvidíme. Legendárka. Pro Priesta. Permanently. Vision of Darkness to your hand. Co je Vision of Darkness? Zase Mana Thirst. Discover Dragon. Summon Draka s Tauntem. Jasně, že by se vrátil dračí paladin. Do mety, nebo něco podobného. Druid, OK. Já si hraju zatím pořád svoje nagy. Potřebuji ještě nějakých 180 vítězství. Že většina prístovských balíků mě jakože nebaví. Ty control decky já nemám rád. Ale teď ty nagy jsou agresivní. Takže to je jako, to je funny, to je dobré. Jasně, hromada karet, chápu. S těma achievementama to je mi platné jak mrtvému zimník. To dává houby. Občas vám to dá nějaký progres na těch goldových těch. No, schválně, jestli je tady nějaký zase mini, že tady bude zase nějaký miniset. Podle mě, jo. Lady Deadwisht? Co? Diamond Lady Deadwisht, kartička. Karta pro Dead Knight. 3000 zlaťáků se zbláznili, ne? Za Diamond kartu. Nemůžu úplně hrabe. No nic, mrkneme se ještě teda na toho Dead Knighta, jak se to staví, jestli to nějak jde. Zjistit. Tak, wow, já si dám... Já potřebuji zlaté. Když jste prostě normálně napsali golden, ty zase nikdy nevím, jak to mám vyfiltrovat, kurňa. Premium owned, missing included. Každopádně disenchant tam extra karty, co máme navíc. To je jasný. Tak, co z toho můžeme disenchantnout? No moc jako věcí nekoukám, že to jsou základní sety, že? Jo, to jsou základní Dead Knight karty a tam prostě to nedisenchantneme, když to je golden. To už je pěkně na houby. Uncraftable. Tohle, tady ty zlatý jsou nezrušitelný, protože to je prostě basic. To vás nedovolí rozebrat. To vám nedovolí nikdo rozebrat. Tak, posledních 12 nových. Bych musel mít třeba jednu, ale ty zlaté legendárky by byly strašně super na rozebrání, to můžete vykraftit potom jakoukoliv jinou legendárku.
je strašně dobrá věc. Jo. Tak, super, co tady máme dál? A, tohle můžeme disnout, výborně. Už to tam růž. Tady není nic. Ty jsi golden? Ne, nejseš, dobrý. Občas je to docela takové jako... Proč je ta karta taková hnusně vyblítá šedá? Tady ty jsi golden. Enchant. Munka. Jo, rozšířili základ, chápu. Just the statue. OK. Ah, disenchant, pojď do toho. Já si za ty karty nenechávám. Česky co jdou, tak rozebírám právě, abych měl dusty. A mohl si craftit, co potřebuju. Tady bych mohl rozebrat tuhle legendárku, že jo? A tady už víme. Discover a shadow spell. Takže já dostanu do ruky kartu permanentně, která mi umožní... Takže by se vrátil shadow priest? To by bylo hodně dobrý. No nic, mrknem teda na ten nový balík, jo. Máme tady Dead Knighta. Mohl by se přestat vykecávat, když ustavit balík? Nemluv, co? And you will start by building your first Death Knight deck. No, to bych jako chtěl. Most Death Knight cards have an associated. Má přiřazené runy, jasně. Mluví jak 3 dny před smrtí. Ano, zrychlí to. Your deck has 3 available slots for runes. Jo, takže já si musím vybrat runy, chápu to. Jo, já chápu, aha, jasně, takže já si nevybírám ty runy, ale jakmile si zaberu kartu, která žere 3 ty plague, tak už prostě je jasný, že stavím plague balík a už mi tam nedovolí dát nic jiného. Jo, a mi to vyfiltruje ty dané karty. Když si dám blood, tak mi to zakaže 3 plague, ale jedna plague mi to ještě dovolí hrát normálně. Ale už mi to zakaže dvojkové všecky. Tak to je drsné ty mechaniky, jako je to další filtr navíc. V podstatě vám to není to zdroj, jakoby zdroj, ale máte omezení pro build balíčku. Dost dobrý, musím říct, jako. Já bych tě strašně rád zrušil, jako zase, ale ty jo. Dig helper, nechci. Já tě chci normálně smazat. Tak, výborně. Děkuji. Takže tady máme čistý Unholy, Frostblood, Bloodfrost. No. Kluci, bude s váma sranda, ale zatím teda ne. A my se rozloučíme, protože prolog máme projety, Dead Knight dotemknutý, nějaké kartičky jsme si ukázali, zjistili jsme, jak to celé funguje. Úspěšný den. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.